Domi, kolik je hodin? 14:55. No to si děláš prdel, my jsme měli být ve Hanky. Oblíkejte se všichni, hned. Hej, děcka, oblíkejte se honem. Franto, děláš si prdel? Obleď se, vole, leze ti z toho říct. Vem si nějaké normální kalhoty a ponožky. Hej, Dominika, ty ještě ležíš? Okamžitě vstýk a obleď si něco pěkného, ať tam vypadáš slušně u té Hanky. Hej, ta Hanka na nás bude totálně nasrána, protože ona říkala, ať přijdou všichni čas, že objednané korytko. Mami, já budu v tomhle, jo? Ježíš, jo, vem si něco na sebe, to máš dobré, běž. Dobré, já už jsem hotová. Doufám, že jste oblečení, já se hodím něco na sebe a fičíme, jo, jdeme. Dobré, už jdu. Kabelka. Dobré, děcka, máte klíče? Jo, dobré. To si děláš srandu, že jdeš tomhle teďka. Když si říkal, že to mám dobré, ne? Však co je za problém? Cipstid, no, tak hlavně si to si teď nosíš, že? Dobré.